Za chvíli začíná nový a jedinečný filmstav. Předem upozorňujem, že film obsahuje drastické záběry. Připravte si pití a popcorn. Film právě začíná. Kde to jsem? Co to je? Nějaká kamera. Dveře. Pust si mě. Zdravím tě, kluci. Pojďme si na nádheru. Ostatní jsi způsoboval bolest, ale teď ji poznáš na vlastní kůži. Na konci tě čeká tvoje lidská sestra. Je obklopená pistolí, na který se žíravina. Dokážeš ji zachránit? Hra právě začala. Ne. No co? Tak se asi vydám na cestu. Co? Není cesty zpět? Ne. Cože? Další kamera a pust si mě? Nevypadá to na nic dobrého. Podívej se na sebe. Jsou tam pistoli, které drží broucí lám. Při tylu máš 3 páčky, ale jedna dokáže otevřít dveře. Dokážeš se dostat ven, nebo pocítíš žár, kterým si spaloval své oběti. Tak to nepřichází v úvahu. Já tady nebudu ze sebe dělat čoška, nebudu přece... Ne, já nechci umřít. Tak kterou? Tak blízko a přitom tak daleko. Ježišmarja. Stihnul jsem to, jen tak. Láva se vylejvá. Masla se nevyleje a na mě. Nějaký říční potok. Co to má znamenat? Co to nebude další bodlá past. Naší zkouška. Žít nebo zemřít, já tam nechci. Ne. Ne. Vypadá to tu jako nějaká stará továrna. Na nějaké sajrajty, nějaká chemikálie. Co to je? To je... Ne, kamera. Nevidím tady nic ke spuštění. Pust si mě. Dobře vím, že jsi nezabíjel sám, ale v společenství zvané kostelec. Tato místnost napodobuje bolest a utrpení všech ubožáků, které jste zabili. Dokážeš projít? To znamená, že by to mělo začít stříhat šípky. Au! Přežil jsem to. Ta láva se mi tu vůbec nelíbí. Vůbec. Kamera. Halo, je tam někdo? Pomoc! Slyšel jsem něco. Halo! Je tam někdo, pomozte mi! To je moje ségra. Bratře! Co se to tady děje? Pust si mě. Poslední zkouška. Co to je? Před sebou vidíš svoji cestu. Postupně začne rozezvírat kyselina. Musíš skočit do vody a najít tajnou místnost. Co to říkal? Dokážeš To vůbec nelíbí. Budu muset skočit do vody. A už začíná to pálet, pospěš si. Já se tam bojím. Vypadá tam, že tam žijou nějaký potvory, mikroorganismy. Rychle pomoc! Pomoc! To pálí! Rychle pomoc! Pospěš si, prosím tě, rychle! Rychle už... rozežírá mě to! Rychle pomoc! Rozbij to! Ježišmarja!
Asi to je snad konec. Už to bude v pořádku. Ježišmarja.